Vítejte na podložce a u vaší dnešní jogové praxe. Jsem moc ráda, že jste tady. Dneska začneme v sedu skříženém. Uvelebíme se. Vyrovnáme páteř, uvolníme ramena, hlava v prodloužení páteře. Zavřeme si oči. Levou ruku si položíme na břicho, pravou ruku na srdce. A navnímáme se na sebe, jak se právě teď cítíme. Po fyzické stránce, zeptejte se sami sebe, jak se právě teď cítíte psychicky. Pozorujte vaše emoce, myšlenky, co k vám právě teď přichází. Jak se cítíte energeticky? Plně nabuzení nebo unavení? Všechno je úplně v pořádku, tak jak to je? A nyní přiveďte pozornost ke svému dechu, ke svému přirozenému dechu. Zkusíme dýchat pouze nosem. Malinko zkusíme prohloubit náš dech. Vědomě dýchat i do břicha. A já bych dnešní praxi ráda začala malou sebereflexí. Možná je to vaše dnešní poslední praxe v roce 2023. Tak si zkuste zreflektovat rok 2023 na podložce, vaší jogovou praxi. Zaměřte se na vaše highlighty, tedy ty silné momenty, co jste zvládli, co jste dokázali, co vám šlo. Ať už je to nějaká pozice, či pravidelná jogová praxe, či jste začali meditovat, nebo jste k sobě jemnější, naučili jste se poslouchat své potřeby, své vlastní tělo a duši. Takže si zvědomte váš rok na podložce. Společně se zhluboka nadechneme nosem a zhluboka vydechneme ústy. Ruce si položíme na kolena, vršek těla přivedeme vpřed a pomalu začneme intuitivně kroužit celým vrškem těla. Můžou to být menší kroužky, extrémně velký. Přizpůsobte vašim potřebám, vaší dnešní energii. Potkáme se v předklonu a změníme směr. Pomalu zmenšujeme kroužky a potkáme se na středu, páteř dlouhá, s nádechem spažíme, s výdechem rotace na pravou stranu, pravá dlaň za nás na podložku, levá ruka na pravé koleno. Ještě jednou nadechneme, vyrovnáme páteř a s výdechem uvolníme ramena, pravé rameno otvíráme, zad, pohled na pravou stranu či vzad přes pravé rameno. Dech dál volně plyne nosem.
dalším nádechem zpátky na střed spažíme. S výdechem rotace na levou stranu. Levá ruka za nás, pravá ruka na levé koleno. Ještě jednou nádech, dlouhá páteř. A s výdechem pohled vzad či doleva. S dalším nádechem zpátky na střed spažíme. S výdechem přejdeme do pozice kočky. Vpřed přes kolena či přes stranu. Ruce pod rameny, kolena pod kyčle, pohled mezi dlaně. S dalším nádechem natáhneme pravou nohu vzad. A s výdechem pravé koleno k hlavě, hlava ke koleni, zakulatíme záda. Nádech, natáhneme pravou nohu, vyrovnáme páteř, pohled mezi dlaně. S výdechem kulatá záda, koleno k hlavě, hlava ke koleni. Nádech, naposledy natáhneme. S výdechem koleno k hlavě. Aktivně přitahujeme koleno, hlavu ke koleni. Nádech a s výdechem pravá noha mezi dlaně. Možná posuneme víc vpřed do pozice jezdce. Posuneme i kyčle vpřed, koleno, pata v jedné linii. Levá dlaň zůstává pod levým ramenem. S dalším nádechem pravá paže vzhůru. Pohled k pravé ruce. Ramena volně, páteř dlouhá, dech dál volně plyne. Nádech s výdechem pravá dlaň na podložku. S dalším nádechem pozice jezdce spažíme. Levá špička na podložku. Nadzvedneme levé koleno mírně nad podložku. Levou nohou přikročíme k pravé noze do pozice židle. Kolena k sobě. Prsty u nohou, u sebe, paty nemusí být u sebe. Nadechneme páteř dlouhá, s výdechem dlaně před srdce. Nádech, páteř rovně, břicho víc ke stehnu a s výdechem rotace na pravou stranu. Levý loket přes pravé koleno. Zkontrolujeme si kolena, že nám levé koleno neutíká vpřed. A že nám zadek neutíká nikam do strany. Máme paty, zadek v jedné linii. S dalším nádechem zpátky na střed do židle. S výdechem dlaně přes srdce. Nádech, břicho víc ke stehnu a s výdechem rotace na levou stranu. Pravý loket přes levé koleno, lokty co nejvíc od sebe, pokud je to možné, dlaně máme uprostřed hrudníku, ramena pryč od uší. Nádech, pozici židle zpátky na střed a s výdechem usedneme. Váhu přeneseme na levé chodidlo, pravou nohou odkročíme vzad do pozice jezdce. Pravé koleno nejdřív mírně nad podložkou a poté odložíme pravé koleno. Nádech, pozice jezdce a s výdechem dlaně na podložku pod ramen. S dalším nádechem levá paže vzhůru. Ke stropu pohled k levé dlani. Nádech
A s výdechem levá dlaň na podložku. Pravé koleno si posuneme mírně vpřed, aby bylo přímo vodorovně pod kyčlí. A nadzvedneme levé chodidlo, levá pata k zadku, zakulatíme záda a tlačíme levé koleno k hlavě, hlavu k levému koleni, kulatá záda, přidechy tady. A poté spojíme pohyb s dechem. S dalším nádechem natáhneme levou dolní končetinu vzad. Rovná záda, pohled mezi dlaně. S výdechem kulatá záda, koleno k hlavě, hlava ke koleni. Ve svém vlastním rytmu dechu nádech natáhneme. S výdechem kulatíme. Naposledy nádech a s výdechem neutrální pozice kočky. Zatlačíme dlaně, nárty do podložky, nadzvedneme mírně kolena nad podložku, kolena dáme na šíři podložky od sebe, kolena odložíme na podložku, pozice dítěte, zadek na paty, čelo na předloktí nebo na podložku, jak vám to vyhovuje, a úplně uvolníme celé naše tělo. Z této pozice přejdeme do pozice kobry, lehneme si na břicho, dlaně pod rameny, ramena zarolujeme vzad, lopatky k sobě, lokty podél těla, nádech, zvedáme hlavu, hrudník a s výdechem pomalu odkládáme čelo na podložku. Pavouci z podložky, takže máme pravé úhly v loktech a s dalším nádechem hlava, hrudník nahoru. S výdechem levé rameno k podložce, pohled přes pravé rameno vzad. Nádech, zpátky kobra na středu. S výdechem rotace na levou stranu, pravé rameno tlačíme k podložce. Ještě jednou nádech na středu. S výdechem rotace doprava, levé rameno k podložce. Nádech na střed, výdech doleva. Nádech na středu a s výdechem úplně uvolníme čelo na podložku. Přetočíme se na záda. Přitáhneme kolena k hrudníku, ruce na kolena. Krční páteř dlouhá, brada směřuje mírně k hrudníku. Uvolníme ramena, lopatky na podložce. Obě ruce chytnou pravé koleno, natáhneme levou nohu, úplně uvolníme na podložku a pomalu kroužíme pravým kolenem v kyčli. Zůstaneme na středu, pravou paži natáhneme, odložíme na zem, doprava, nádech a s výdechem pravé koleno na levou stranu, tak jak to vyhovuje vaší páteři, vašim zádům. Hlava zůstává na středu nebo přetočíme doleva, doprava.
Nádech, nejprve hlava, poté pravé koleno zpátky na střed. Opět chytíme obouma rukama, přitáhneme koleno k hrudníku, hlavu ke koleni. I levé koleno přitáhneme k hrudníku. Nádech a s výdechem odložíme hlavu na podložku. Chytneme levé koleno, natáhneme pravou dolní končetinu na podložku, uvolníme a pomalu kroužíme levým kolenem v kyčli. Zůstaneme na středu. Levá paže vlevo z podložky odložíme na zem. Nádech. A s výdechem levé koleno na pravou stranu. Zase tam, kam vám to vaše tělo dovolí. Levé rameno necháme úplně stěžknout. Stejně tak levé koleno. Hlava na středu. Či přetočíme na druhou stranu než předtím. S dalším nádechem pomalu nejdříve hlava, poté levé koleno na střed. Chytneme levé koleno, přitáhneme k hrudníku, hlavu k levému koleni. I pravé koleno přitáhneme, můžeme obě kolena obejmout, hlava ke kolenu. Nádech a s výdechem odkládáme hlavu na podložku, chodidla na podložku, spojíme chodidla a kolena necháme klesat volně od sebe. Pozice ševce. Pomalu posuneme chodidla po podložce, natáhneme nohy volně. Špičky necháme klesat do stran, úplně uvolníme dolní končetiny. Uvolníme jížďové svaly, kyčle. Uvolníme celá záda od spoda nahoru. Uvolníme celé paže, od konečků prstů na rukou až po ramena. Ramena klesají volně do podložky, stejně tak lopatky. Krční páteř dlouhá, brada směřuje mírně k hrudníku. Uvolníme krk, hlavu a všechny svaly v obličeji. A toto uvolnění necháme volně plynout celým naším tělem. Od shora dolů a zase zpátky.
Přiveďte svoji pozornost zpátky k sobě, dovnitř sebe, ke svému srdci. A tím, jak se blížíme ke konci roku a začátku roku nového, pokud chceme začít něco nového, tak proto musíme udělat prostor, musíme pustit něco starého, něco nefunkčního, něco, co nepotřebujeme, co nás možná tíží, co nám nefunguje. Takže se zkuste teď zamyslet, zreflektovat, co vám nefungovalo na podložce, co vás tížilo, co vám nebylo příjemné, co je nefunkční a co prostě teď a tady pustíte. Co bylo v minulosti a už se k tomu nebudete vracet. Minulost nezměníme, můžeme se z ní pouze poučit. Takže zkuste zreflektovat váš rok 2023 na podložce a co na ní i v tomto roce prostě necháte. Pomalu rozhýbeme naše tělo. Začneme hýbat konečky prstů na nohou, na rukou. Začneme kroužit chodidly, dlaněmi. S dalším nádechem spažíme, vytáhneme se z pasu za rukama, za nohama. Ještě jednou se zhluboka nadechneme a s výdechem se přetočíme na pravý bok. Zakulatíme záda, pokrčíme kolena, lokty, oči zůstávají stále zavřený. A teď se zaměřte na to, co vám na podložce fungovalo. Co si chcete vzít sebou do nového roku, do roku 2024. Co vás dělá šťastnějšími, zdravějšími, spokojenějšími, vyrovnanějšími. Tím, jak přecházíme z pozice mrtvoly z nové energii, nový zrod. Pomalu zatlačíme levou ruku do podložky, přejdeme do sedu, do vám příjemného sedu. Oči stále zavřený. Teď se pomalu zaměříme na blízkou budoucnost, na rok 2024. Možná si chcete stanovit nějaký jogový záměr. Možná chcete přivítat něco nového. Ať už je to naučit se nějakou novou pozici, či častěji meditovat, častěji praktikovat pránajámu. Nebo si udělat prostor pro pravidelnější jogovou praxi. Nebo být k sobě milejší, jemnější. Zkuste se na něco zaměřit a stanovit si svůj záměr pro rok 2024 na podložku. Vyloženě jenom na podložku. Je úplně v pohodě, pokud vám právě teď nic nepřichází. Ono to přijde v ten správný moment. Takže se nemusíte vůbec ničím stresovat. Ono se zde nadále něco objeví. A pokud teď jasně víte, co chcete, co potřebujete, tak nebo tak se společně zhluboka nadechneme nosem a společně vydechneme všechno ústy.
S dalším nádechem spažíme. S výdechem dlaně před srdce. Nádech a s výdechem necháme bradu klesat k hrudníku. S dalším nádechem pomalu otevřeme oči. Já vám moc krát děkuji za společnou praxi, za všechny společné praxe v roce 2023 a budu se těšit zase na podložce v roce 2024 a možná se uvidíme i někde naživo. Kdo ví. Mějte se krásně, poklidné svátky, užijte si to a nic nedělejte. Namaste.